Dámy a pánové, dneska vás vítám u videa. Nemám moc dobrou náladu, nemám náladu na Adelu. Hlavně skrze to, co se děje teďka poslední dva dny a to je ten Adelin collab prostě s těma uh, lidma, co, na, co proti ní jeli a tak dále. Neskutečně mě to vytočilo, ale my se dneska podíváme na haulu večerka do vozce Volt. Podíváme se, co si Adela koupila. A v době, kdy tohle video vyjde, tak už budu určitě online na livestreamu, tak se nezapomeňte podívat. Pokud se díváte trošku později, bohužel, třeba už mě nestihnete, pokud se díváte hned, ještě tam možná budu. Takže a vy takový rychlej hal. Jo, nevám ani Za, Zase se prostě ukazuje, Ježíš já, já jsem... Mikrofon, hm. ani... Kdy ty mikrofony nosíš doslova furt, tak nevím, co tady meleš jenom o, o dnešku, jo? Takže, no to je od... Jmenovku, protože to je prostě na rychlou, ho, Hlavně, že máme vydržet. Doslova vzít si jmenovku je kolik, 20 vteřin? Jo, máme tady hol z potravin oblíbených našich, z Voltu, a mám tady moji... Doslova, Volt je jenom k oblíbenou zalívací polévku, kterou strašně zblouzně vydržte. Mm -hmm. Ve které je česnek bez tak, že jo? Vydržte lidi, jo? Jak to bude? No, zase bude číst složení, my jsme to minulé na jedné reakci jsme viděli, že já vám se přesunu tady. Adela uh, na svojem videu ukázala přesně nějakou takovouhle polívku a dívali jsme se na obsah a složení. A doslova tam byl česnek sušený, tak nevím co tady zase, většinou do těchto polívek se dává ten česnek. Pak tady mám, já to strašně miluju a musela se z to prostě na chleba vzít, já to hrozně miluju. Proto jsi to koupila doslova poprvé, jo, doslova to vidím poprvé u tebe Lučinu tady tu lučinu s pažitkou. Tady ta lučina s pažitkou je strašně výborná a doporučuju. Ty doporučuješ všechno, co si koupíš poprvé, jo, doslova všechno, takže to bych nebral jako bernou minci toho, co ty doporučuješ. Jo Mario, proč tady vidíme? A oh, ne. Lidi, dostala se v dárek. Já jsem si objednala jenom jeden piknik, ale dali mi druhý zdarma. Fakt já nechápu, jak ten piknik může food jako jíst, doslova, já jsem měl ten piknik na livestreamu k toho, a teď to je přeslázené, doslova, tam musí mít zuby v tak špatném stavu, když do sebe furt spá akorát ten piknik. Naší potraviny na, na voltu večerka větnamci, protože mi dali druhý jako dárek, to je hustý. Tomu normálně nechci věřit, protože jsem viděl screen, kdy Adela, když si objednávala věci pro rikouška, tak tam doslova vyloženě chtěla, aby jí dali nějaký dárek. To je fakt vůbec, jsou fakt mm -hmm. no, určitě. Na rozdíl od tebe mož, možná jo. No a pak tady mám, moji tady měli normální kafe, tak jsem si vzala tady to od značky Barista Style. Laté karamel jsem si vzala. Mám chuť. Tado, to je od značky kafe, jestli si tak hloupá, jo? A neumíš číst. Ten barista style to bude nějaká jejich hrada, která toto. Totiž na kafe tak si dám. No a mně došel sprcháč. Zás? V zlatých kupuješ tolik, že... A já se ještě vůbec vyjadřuju. Normálně nechápu, co na s těma sprchovými gelama dělá. Ona podle mě s tím zalívá záchod, nebo já nevím. A já jsem tam objevila od značky Palmolive Naturals. Palmoliv? Palmolive. Čumíš? jsem tam objevila tady ten kokosový sprcháč, protože už nemám, že jo? To ten voní krásně, tady ten sprcháč. A jako poslední věc, tady mám, protože Oji, bylo. já jsem nechtěla si kupovat víno, alkohol prostě, tak jsem si kupila něco, co chutná podobně jako víno. Top Topic, hroznové víno. Ve kterém vesmíru to chutná podobně. Top Topic má o dost jinou sladkost, o dost jinou chuť. A oh, tak si no, kupuješ tu A čuču, ah, konečně, to a jsem moc rád. vydržte? No, klasika, všichni, všichni, vydržte, vydržte, vydržte. Ach jo, no má je to nedávám. Má nedávám. Bordel. Ale možná to je i tím, prostě, co se stalo za tyhle poslední dva dny. Jo. A to by byl celý haul. A já se budu těšit u dalšího haulu. Já se s tebou nebudu těšit u dalšího haulu. Já se teďka akorát vyjádřím k tomu, co se stalo prostě za poslední dva dny, ale ještě to rozeberu určitě i na streamu. Kdybyste chtěli přijďte dole v popise máte odkaz na, na Twitch. Uh, taky tam máte odkaz na Discord a na Instagram, kde mi můžete napsat. Na Discord se můžete připojit a můžete se tam po, pohovořit s naší komunitou, která není tak zaprodaná jako některé komunity, ale každopádně. Uh, to, co se stalo za poslední dva dny, mě neskutečně štve. Neskutečně mě štve, že někdo, kdo vystupuje proti ní a tváří se jako někdo, kdo jí nemá rád, tak potom s ní dělá nějaké spolupráce. Vážně mi tohle mi vadí, takovéhle pokritické chování. Skritizoval jsem to u Fededa, skritizoval jsem to různě. Jasně, my jsme na streamu taky psali Adele na streamu a i Honzovi, Jo? U Honzy jsme byli celkem slušní, ale dělali jsme to jenom pro tu zábavu na tom streamu. Ale já bych se s ní nesešel prostě osobně, krom toho vařícího souboje, kde bych jí dal totální bídu, což se mi nabízela, no, aby to nikdy nepřijmula. Tam bych ji chtěl prostě jenom znemožnit uh, v, té, v, tom smyslu, že ona se tady frajeří, jaká je kuchařka, ale doslova vařit neumí, jo. No. A pak se ještě vymlouvá na to, že jí to nenaučila máma. Doslova jako jo, moje máma mi vysvětlila nějaké ty, -ty ale stejně se naučit nejlépe, prostě naučit vařit se, to uděláš nejlépe, když to prostě začneš zkoušet. Jasně, první vytvory vypadají podobně jako ty Adely, ale Adele je 30. No. A když už e, řekneš, že umíš vařit, tak ať to, ať to aspoň trošičku vypadá, ne? Ty šlichty, co ona vaří. No. A. Docela mi vadí právě tady to chování těch lidí, které se, kteří se točí do, v, v, kolem Adély, no. Prostě co, vy na ní natačíte reakce, pak se vám nějakým způsobem zasekne váš kanál a najednou s ní začnete být jako best friend forever, nebo co. Nebo, nebo jak to mám chápat, nebo jestli to děláte jenom pro peníze, tak doslova, tak buď začnete dělat ty influencery pořádně a začněte z toho vydělávat, protože ono to jde, no. Spousta lidí jsou toho zdarným příkladem, když si vezmeme, já nevím, Rady, Sibirán, Hajzet, tady to, i když oni se nemůžou, nemusí považovat za, za influencery, nebo takhle, nebo to nemají rádi, to označení, to je úplně jedno. Ale prostě nějakým způsobem ovlivňují tu veřejnost a to mínění na některé lidi. Jo? Ale dělají to pořádně, takže si s tím normálně uživí. No a nebo můžete chodit do práce, že jo? Třeba jako já, jo. Nevím, nevím, přijde mi tohle jako strašně přes čáru, přijde mi to morálně špatně, No, a vadí mi to, vadí mi to. No. A ještě nejvíc mi to vadí, prostě, když jsme měli dohodnutý, dohodnutou nějakou spolupráci my mezi sebou. A že já bych boto, byl potom spojovaný právě s takovýmahle lidma, kteří se punktují za délou. No. Mě doslova tady tahle persona je mi jako fakt proti srsti normálně. Já nevím, prostě... Pro mě je to složité vyjádřit, ale mě vadí někdo, kdo se nedokáže za nic omluvit, z, jako za a, Avra, kevr, avra je prostě dvě zvířata a všichni se tváříme, jako že to je v pohodě, nebo co? No. Všichni vidíme, co na těch sociálních sítí jako tahle persona dělá. A doslova mně přijde, že po nějakém čase to lidem prostě přestane vadit. No. Neříkám, že všem, ano, jsou tady reakční kanály. Které, které pořád prostě mají, mají stejný man, man, mindset A nebo prostě jako to smýšlení na tu Adelu Ale spousta těch kanálů, které točí na Adelu Tak mi přijde, že v nějakém momentě jim prostě přepne A chcou být s tou Adelou kamarádi No No já jsem zvědavý, jako Napsal jsem jim, ale Jsem asi moc vytočený na to, abych tohle dokázal řešit Prostě s, s klidnou hlavou Ti, co vy jste byli dneska na Discord? Na, na Discordu, tak moc, moc dobře víte, co, prostě, jak mi to, to vytočilo tady tohle. Byl jsem jako fakt, jak, jak vrtulka prostě. Tam, tam, tam to jelo. Nic, já se s váma loučím od tohoto videa. Pokud chcete, doražte na stream, budu tam dneska online. Uvidíme, budeme asi končit teď znova, znova tak kolem půlnoci. Možná dřív, možná později, uvidíme. Uh, a to je všechno. No, nebuďte jako Adela, nebuďte jako lidi přesně, co se točí kolem ní. No, nepunktujte se s ní, protože tahle, tahle persona vás skazí. Čus.